Oddíl jógy v Téje Sokol na Hradeckém Eliščině nábřeží funguje už řadu let a je mezi cvičenci velmi oblíbený. Dokazují to i zcela zaplněné cvičební hodiny. V oddíle se praktikuje jóga především podle metodiky systému jóga v denním životě, obohacená o prvky z jiných systémů a škol. Oddíl jógy vede už více než 20 let Věra Sitná. Já jsem učitelka tělesné výchovy, kromě toho jsem dělala závodní gymnastiku a začala jsem mít pak problémy s páteří, takže nejdřív jsem se vrhla na nějakou zdravotní tělesnou výchovu, jazz gymnastiku. A pořád to nebylo ono a pak jsem přišla na to, že teda existují cviky, které můžou člověku pomoct a hlavně teda jsem hledala i tu druhou stránku věci, to znamená tu duchovní stránku, jako aby člověk došel k nějakému klidu a nebyl nervózní. Systém yoga v denním životě svým pozvolným a nenásilným způsobem cvičení vyhovuje všem věkovým i výkonnostním skupinám. V Téje Sokol cvičí i zdravotně postižení. Já musím říct, že chodil jsem třeba i rehabilitační sestry cvičit a ta jedna rehabilitační sestra zrovna mi říká, no kdybych věděla, jak mám toho pacienta nastavit, aby si uvědomil pánev, to jsem pochopila až tady. Jo? Takže lidi, kteří jsou zvyklí cvičit, znají ten pohyb, ale pak jsou tady lidi, kteří v životě třeba necvičili. A řekla bych, že někteří jako chápou ty cviky líp než sportovec, protože sportovci mají prostě takové představy, které mají už jako stereotyp zabudovaný a myslí si, že takhle to musí být a takhle je to správně a ne jinak. A chodí sem i ženy třeba po rakovině prsu nebo po operaci dvě ženy, které mají vystuženou páteř kovovejma výstužema, protože já teda volím cviky hlavně, aby teda se protahovaly ty svaly a šlachy úpony a nedělám nějaký náročný cviky. Do činnosti oddílu je zapojeno 130 členů. Výuka probíhá v 8 skupinách. Senioři cvičí v dopoledních hodinách. Oddíl má vyškolených několik cvičitelek 2. a 3. třídy. V hodinách jógy jsou zařazovány i polohy vycházející z vývojové kineziologie, které podporují aktivaci hlubokého svalového systému. Oddíl také organizuje pravidelně každé čtvrtletí pro cvičence, cvičitele a rehabilitační pracovníky celodenní semináře a pravidelně již 10 let organizuje pro své členy a cvičitele Královéhradeckého kraje soustředění v Podkrkonoší a také podzimní 12-denní pobyt u moře na některém z řeckých ostrovů. Oddíl nabízí i kurzy zdravotní tělesné výchovy z prvky jógy pro seniory. Zájem ze strany seniorů, především žen, je mimořádný a to platí ve všech cvičebních skupinách oddílu jógy.